Dámy a pánové, skutečně se moc omlouvám za to, že trochu předbíhám dobu. V současné době se hodně hovoří o tom, Čína, Čína investuje, spolupracujeme s Čínou. Kdysi dávno, když jsme se odklonili od Moskvy a honem rychle jsme se přiklonili na druhou stranu, jsem varoval před unáhlenou tendencí typickou pro naši zem. Jít z extrému do extrému. Hurá pod Moskvu, víc rudých hvězd, než měli sami rusové na rudém náměstí, potom hurá na opačnou stranu. Ne, být samostatným, suverénním státem, posuzovat výhodnost spolupráce se všemi zeměmi na celé země kouly, a ne skutečně se honem rychle orientovat na jedno. Nyní stoupá hvězda Číny. Stává se z Číny světová velmoc, možná, že už dnes je díky ekonomice a vojenské síle světovou jedničkou a možná, že již dnes předstihla Spojené státy americké. Ale pozor, to, co se dnes tady děje, že prezident lobuje za Čínu, kde jaká politická strana lobuje za Čínu a že Číňané tady skupují už kde co. Dámy a pánové, to není výhoda pro naši zem. To není výhoda pro náš národ. A do budoucna se nám to může vymstít hůř, jak doba, kdy jsme podléhali Moskvě. Konec konců Moskva je křesťanská. Moskva jsou lidé dosti podobní nám. A byť nemáme dobré zkušenosti s, tom, s tou érou, tak přeci jenom byli to lidé jak štačnám nám podobní. Ale pozor, Čína je Ázie. Číňané se považují sami sebe za vyvolené a nás za odpad. Oni jsou říše středu, my jsme nic. Jestliže chceme do budoucna, aby tady Číňané vládli a my jsme byli jenom bezprávnými otroky, kteří budou rádi, když je Číňané nechají stát u pásu v nějaké montovně, tak prosím, tak je můžeme sem zvát. Já varuji před podlézáním Číně a varuji před tím, abychom jim tady dovolili skoupit příliš mnoho podniků, nemovitosti nebo dokonce půdu. Dámy a pánové, Čína je mnohem nebezpečnější, než byla Moskva. Čína je komunistická, nikdy se nevzdala své ideologie tak jako Moskva a mohla by s námi zatočit daleko horším způsobem než bolševici.